Čau, já jsem Tom a zdravím vás ve svém studiu. Ptali jste se mě na to, jakou technikou natáčím, na co natáčím, jaké používám světla a příslušenství, tak vám to dneska ukážu. Takže začnu tím, čím jsem začal natáčet. Já jsem začal natáčet na staříčkej iPhone 6, na tom jsem točil vlastně první videa. Používal jsem ho docela dlouho, bez jakýkoliv mikrofonu, prostě samostatný telefon, který jsem měl upnutý v držáku a ve stativu. Potom jsem přešel na iPhone XR, mezi tím jsem měl chviličku i iPhone XS, ale ten jsem používal jenom na ty záběry, kde jsem potřeboval přiblížit, protože ten měl v podstatě Спасибо. v uvozovkách teleobjektiv, ten tam měl nějaký zhruba dvojnásobný e, přiblížení a potom vlastně jako poslední telefon, co jsem měl, tak je iPhone, iPhone 12. Ten jsem opravdu používal jenom chviličku, protože pak jsem pořídil kameru, kterou vlastně teďka, teďka natáčím. K se dostanu až v závěru, protože ji potom sundám ze stativu, přepnu se na ten, na ten iPhone, aspoň budete mít nějaké i porovnání z toho, jak to vypadá. Myslím si, že obrazově ta 12, v podstatě i ta, i ta 6 byla dobrá, když měla Dobré osvětlení, nebylo to úplně nejhorší, takže na, té, na, tom telefonu se dá natáčet, dá se s tím úplně bez problému zvládnout ty záběry, ale pokud chcete od toho čekáte něco víc nebo chcete to někam posunout, tak opravdu ta kamera nebo ten fotoaparát s záznamem vlastně videa je lepší, ale to vám potom ukážu až v závěru. Na, trošičku jsem nakousnul ten stativ, tak používám, je to v podstatě Hama Star 61, je to stařičkej, stařičkej stativ, který používám už prostě roky a moc se měnit mě, mě nechce. Ehm funguje, jsem s ním docela spokojený, nehledám nic lepšího, možná spíš koupím ještě, ještě jeden tady ten lens, ten, protože jako sekundární stativy používám úplně nějaký nejlevnější, který teďka vlastně mám zrovna v něm tu, tu kameru a to jsou nějaký obyčejný stativy kolem dvou stovek, ale prostě na nějakou nouzovku, když se zničí, se zničí, tak to nevadí, vyhodím, a, ale ten Hama, ten, ten, ten už mám opravdu tak třeba 10 let, používal jsem ho ještě dřív, než jsem vůbec natáčel na YouTube a mám ho, mám ho stále, takže ten určitě můžu doporučit. Není vůbec nějak drahý, myslím, že stojí něco kolem pěti stovky. Teďka jako poslední, vlastně k foťáku, nebo k, te, k tomu kanonu, který ho teďka natáčím, tak vlastně protože jsem ho kupoval jako použitej, tak prodejce k němu měl ještě vlastně tady ten GorillaPod. Je to takový ten znáte z těch vlogů, ten stativ, který se dá v podstatě jakoliv přizpůsobit, dá se to zavěsit někam na strom, na nějakou tyčku. Je to spíš na vlogování, moc často to nepoužívám. Tenhle je docela drahý, sám bych si ho asi upřímně nekoupil, protože snad stojí přes 2000 a to, to mně nepřijde prostě jako adekvátní. Jo, to nějaký obyčejný stativ mě udělá určitě víc, když bych, nebo jako je užitnější pro mě třeba, než, než ten GorillaPod, protože Nenatáčím vlogy, nebo aspoň ne tolik, aby se mě to opravdu vyplatilo. Ale byl k tomu, tak jsem samozřejmě za něho, za něho rád. Tak jak jsem dřív používal ty telefony na natáčení, tak k uchycení vlastně do toho stativu, ať už jakýhokoliv, tak jsem používal tady takovéhle držáky. Jsou to úplně obyčejné držáky se stativovým závitem a výhoda jich je, že v podstatě akorát, akorát takhle roztáhnete a vložíte do toho ten, ten mobil. To znamená, je to, je to dost univerzální. Tak a drží vám tam ten, ten telefon. Jo, na to natáčení. Takže na to si myslím, že tohle je nejideálnější. Hodně těch věcí, co vám dneska budu ukazovat, tak jsem tady takovýhle těch právě drobností, tak jsem koupil na na AliExpressu, takže samozřejmě vám tam dám odkazy. Co se týče různých redukcí, tak používám zase redukce takový, který, který potřebuji na různé závity, na různé uchyty, ať už je to na světla, nebo na stativy, nebo na různé uchyty. K tomu se ještě vlastně pojí tomu ještě třeba můžu ukázat další stativy, co mám taková zajímavost, hlavně na ty telefony, co jsem používal, tak je to tady takovejhle držák, který je na konci, mám zase ten jeden držák na ten telefon a je to vlastně na kloubech, Dotahuje se to jedno, jedním, jednou centrální maticí nebo jedním centrálním šroubem, takže to dotáhnete, je to kovový. Stále, nebylo to úplně nejlevnější, stálo to asi kolem 20 dolarů, pokud, pokud se e, nemýlím, a máte to všechno pevný. Tady na konci je vlastně možnost přidělání na nějakou trubku, na nějakou tyčku nebo na nějaký stůl to můžete uchytit. Takže jako třeba na druhý záběr si myslím, že to je úplně, úplně ideální. Jo, zase bude odkaz v popisku, kdyby vás to zajímalo. Je to taková drobnost, často to používám právě, když potřebuju nějaký druhý zá, záběr a nemám, nemám možnost tam dát prostě stativ klasický. Takže tohle to taky určitě není špatný. Pak na řadu přicházejí další stativy, tady takovýhle ty drob, drobnější, ať už to jsou různé konstrukce, většinou jsem to k něčemu dostal, že jsem objednával nějaké držáky nebo, nebo nějaké věci a k tomu byly, k tomu byly takovýhle malý stativy. Úplně bych to nezavrhoval, není to špatný, jak právě kvůli tomu, kvůli tomu možnosti vlastně třeba přichycení někde buď té kamery nebo, nebo externího mikrofonu, takže ty vozím, vozím taky stále sebou. Ještě jsem zapomněl zmínit jednu kameru, kterou používám. Je to už stařičká fuvozovká akční kamera. Je to od Lamaxu X8 Elektra. Natáčí ve Full HD, ale je docela špinavá. Hlavně ji používám v dílně nebo tam, kde chci třeba dělat nějaký časosběr Hlavně venku. Vložím to tady do tohohle z toho obalů, vložím to do tohohle obalu a pak nemám strach, že mi to někde zmokne. Ona se dá použít i jako, jako, kamera do auta, často jsem ji měl i v autě, je to takový opravdu takový pomocníček, asi kdybych se měl zvažovat, tak já třeba akční kameru moc dneska nepotřebuju, takže bych si ji znova nekoupil, ale je fakt, že to jako tak jednou, dvakrát do roka prostě použiju třeba na záběry, když jste, si, když jste se dívali, když jsem dělal nebo montoval kupoval jsem si vlastně sekačku, křovinořez, tak jsem mi potom tam přidělal, mám k tomu různé redukce a uchyty na různé trubky, takže se to tam dá prostě napevno přidělat. Je to ideální právě na tady ty záběry, kde je nějaká akce a chcete to mít prostě zblízka nebo pohled z toho, z toho stroje, takže to jako není úplně špatný. Samozřejmě k tomu nějaký baterky, další uchyty vlastně na stativový závit a, a to asi tak je v podstatě k té malé kameře všechno. Co se týče teďka bych mohl možná promluvit o audiu, tak používal jsem i nějaké, nějaké klopové mikrofony k těm telefonům, ale to nebylo úplně ideální, neosvědčilo se mě to. Nejlepší, co bylo, tak chtěl jsem v podstatě směrový mikrofon a nebo možnost použít mikrofon jako směrový, anebo připojit klopový. Takže to se úplně nejideálnější, co bylo, tak jsem koupil tady tenhle ten rekordér je to rekorder, rekorder Zoom H1N je to maličkatej vlastně směrovej mikrofon, který má je to stereo, takže má dva, má dva mikrofony kondenzátorový a má možnost právě připojení vstupu z klopového mikrofonu anebo výstup můžete připojit přímo do, do kamery nebo do fotáku, nebo čím prostě natáčíte takže jde to použít jako pasivní, pasivní mikrofon nebo i jako aktivní se záznamem, jako třeba teďka to zrovna používám. Teď to používám v podstatě jenom jako rekordér a potom v postprodukci spojuju ten obraz se zvukem, což třeba ten počítač nebo ten software, který používám, dělá za mě automaticky. Tohle to nebylo úplně nejlevnější, stálo to myslím kolem 2000 nebo tak nějak přes 2000 si myslím, možná 2,5, nejsem si úplně teďka jistý, kupoval jsem to na jednom e-shopu tady u nás a Myslím si, že určitě pokud začínáte, tak kombinace tohohle z toho rekordéru s klopovým mikrofonem, který vám teďka ukážu jenom. Ten klopový mikrofon je Boya m 1 v 1 pokud se nemýlím. Je vlastně, teď jste ho viděli, tady má napájení na jednu baterku LR44 a tady je kabel k němu, je velmi dlouhý. Nikdy jsem to snad nepoužil, že bych to rozmotal, vždycky to mám v kapse. Určitě ten klopový mikrofon ve spojení s tím rekordérem Zoom H1N bych vám doporučil. Ten, ten rekordér nepoužívám, když ho používám jako jenom záznamník, nepoužívám ho jako mikrofon, tak ho mám tak takhle bez, bez, jakýchkoliv filtrů, ale pokud jsem někde ve větrnějších podmínkách venku a používám ho jako směrový mikrofon, používám tady tuhle tu detket, to se na to jenom nasune. U nás tady za tu, říká se tomu detket nebo mrtvá kočka, prostě má to takové chlupy a krásně to, krásně to e, řeší ten problém, když třeba někde slyšíte, a je větrno a Slyšíte ty rázy toho větru, tak tohle to vám to vyřeší u nás. Tohle to, myslím, stálo, teď bych nekecal, myslím si, že 7-8 stovek. A v Číně to bylo, já teď fakt nevím, myslím, že do stovky to bylo. Samozřejmě zase bude odkaz v popisku. K tomu rekordéru mám ještě obyčejný popfiltr. Ten třeba používám v interiéru. Jenom prostě nasadíte, to stojí, myslím, 35 korun nebo tak nějak. A máte vlastně vyřešený vyřešený nějaký rázy, sýkavky a všechno, všechno ostatní. Tak tomu rekordéru mám v podstatě takovýhle držák a ten je právě z toho důvodu, ten se používá na to, když ho máte třeba někde na stole nebo i na kameře a chcete to vlastně přidělat na stativ. On sice má stativový závit, ale je lepší přes tady tenhle ten, přes ten antišok, nebo jak to říct, je to v podstatě taková klícka, je taková klícka, do které ten rekordér dáte přes tady ty gumičky, Do, samozřejmě i na druhou stranu a pak ho tam máte přidělaný na té kameře. Jo, tohle si to určitě taky doporučuji, u nás zase šílená darda v Číně za parkaček. Dávám. Tak ještě, jak jsem říkal, tak používám kameru Canon, je to EOS M50. Je to jedna z nejběžnějších nebo nejčastěji používaných vlastně kamer pro vlastně tvůrce obsahu na YouTube. Mám k tomu dva objektivy, mám k tomu setový objektiv, to je tady tenhle ten 15 až 45, 15 až 45 ISSTM. Je to v podstatě se světelnost Myslím, že 3,5 až 6,3, vzdálenost 15 až 45. Ten ten je to seťák, tak jako není úplně špatný, opravdu většině lidí stačí. Já jsem samozřejmě k tomu chtěl ještě jiný objektiv, ten, co mám teďka nasazený na kameře a je to je pevná vlastně vzdálenost, tam myslím 22, 22 mm a ten má, ten má ten objektiv světelnost 2. Takže to jsou objektivy, které k tomu mám, do budoucna plánuju koupit ještě k tomu nějaké další, ale to samozřejmě bych vám když tak ukázal. Tam klasická je prostě ka pevná ohnisková vzdálenost se světelností 1,8. Nejsem teda expert na focení nebo na tady objektivy, ale něco jsem si o tom přečetl. Takže třeba ta 50 by se mi ještě docela líbila. Co bych možná k tomu chtěl, tak bych tomu chtěl ještě potom nějaký speed booster, ale to ještě uvidím, uvidím časem. No, co se týče toho foťáku, tak jich vlastně ke všem fotákům vždycky mám plno, plno baterek. Tady, co musím říct k tomu, k, te, k tomu kanonu, tak se mě nejvíc osvědčila ta originální baterka která je od Canonu, teďka tam mám aktuálně, protože jsem před chvíličkou vybila, tak mám tam od Avacomu, je to náhradní baterka tady z Česka, není špatná, ale má samozřejmě nižší kapacitu, ta originálka je prostě originálka a ta je fakt super. K tomu nějaké nabíječky, jedna double nabíječka na USBčko, a jedna originálna nabíječka. Co jsem ještě teďka pořídil, tak je v podstatě tady tenhle ten, tenhle tomu říká jako dummy baterie, nebo prostě jako, nebo prázdná baterka. Je to v podstatě adaptér, který ve, ve, tvaru baterie i s konektorama a je k tomu kabel, který připojujete do USB. K tomu mám obyčejnou nějakou, nějakou nabíječku, myslím si, že dokonce dvou nebo 3 amperovou. 2A. A úplně bez problému to dokážete tu kameru napájet, je to ideální právě když natáčíte v interiéru a nemáte možnost nebo nechcete řešit baterky, my to třeba používáme na natáčení při podcastech, když točíme s Petrem, tak tohle je úplně ideální, protože nemusím řešit baterku. Co je tam jako další výhoda, tak vlastně tím, že to je napájený z USBčka, Můžete to napájet powerbankou. Ty powerbanky mám dvě. Tuhle si pamatuju tu adatku. Tak tady myslím 4000 mAh, pokud se nemýlím. A tady je nějaký 10 000, tu jsem k něčemu dostal a tuhle jsem si kdysi dávno koupil. Výhoda je, že prostě pak zase máte ta kapacita toho, te, těch baterek je opravdu vysoká. Tady myslím 10 000 mAh, tady myslím 4, jak jsem říkal. Ale tady je zase výhoda, že když potřebujete někde občas, myslím, že jsem to používal při, při natáčení, když jsem dělal recenzi na, na tu přiklepovou vrtačku nebo na to, na to kladivo, tak si prostě s tím můžete občas i přisvítit, což je jeho jako nesmírná, nesmírná výhoda tady tohohle z toho té powerbanky, že zrovna může sloužit jako takové jednodušší přisvícení. No a to se oslým dostávám vlastně ke světlům. Co se týče světlu, světel, tak nikdy jsem to nějak moc extrémně neřešil, ale co jsem si pořídil už teda hodně dávno, je tady, tady ten klasický O-ring, který má možnost vlastně připojení připojení fot, fotoaparátu nebo telefonu tady na tu, tady na tu štěrbinu, na tu drážku a to svítí taky velmi dobře. Tak ten můžu vám ukázat, jak to svítí. Opravdu, toho světla, co to dělá, tak je, je, to super. Výhoda je, že se dá měnit i teplota a samozřejmě, samozřejmě i, intenzita, i intenzita toho světla, který vlastně dodává. Je to super, nebylo to moc drahý, zkusím když tak najít ten odkaz kdy jsem to kupoval, protože už je to opravdu pár let zpátky a je to napájený s USB, dělá to opravdu, je to ideální na takové ty, na ty e, portrétní, nebo když točíte sami sebe na nějaké selfie záběry, e, na, e, zase na vlogy, Zase na vlogy, třeba na interní, někde ve vnitř, nebo na, e, když dělám třeba streamy, tak to občas, tak to občas používám. No a ještě, abych se vlastně dostal tady s věcí z toho stolu, tak jsem si koupil samozřejmě nějakou sadu na čištění, čištění objektivů. Tam z toho zase jenom, co používám, tak možná nějaký, nějaký balonek na očištění těch, toho prachu a nějaké takové ty štětečky. Myslím si, že se to dá. Je bylo takhle v hezkým pouzdírku. Jsou tady i nějaký, nějaký, ty čistící ubrousky, ty jsem ještě teda nepoužil, ale pro mě nejdůležitější občasný prach, právě když to mám v díle tak se třít těma štětečkama. Na objektiví, na objektiví mám tady takovéhle pouzdra. To jsou, to jsou pouzdra z, co to je, jak se tomu říká, takový ten nepromokavý materiál. Teďka mi to samozřejmě, samozřejmě vypadlo. Neopren, tak, takže takový neoprenový obalí. Výhoda v tom, že se to nikde ten objektiv nepoškrábe, koupil jsem si dva a mám to vlastně jako kdyby jen univerzální velikost právě do batohu. Tak teďka to možná bude trošičku roztřesený, protože jsem dal tu kameru na ten gorilapot a chci vám ukázat ještě tady ten baťoch, který používám vlastně na, na tu techniku. Ten baťoch mě stál asi nějakých 17 dolarů. Výhoda jeho je variabilita protože máte tady takové na suché zip, takové přepážky, které si můžete upravit, jak potřebujete. Opravdu se tam toho, toho vejde strašně moc. Tady nahoře je ještě jedna kapsa. Jednou rukou to půjde trošku hůř. Tady je ještě jedna takhle kapsa, jo, veliká, ta se dá taky upravit, mám to všechno nastavené tak, že tady mě vlastně ta kapsa končí, můžete to variabilně prostě upravovat. Ta ještě tady na boku je taková kapsička, vlastně díky které se můžete dostat k foťáku nebo k příslušenství, který si tady dáte na bok. Je tady ještě nějaká kapsička na vnitřní straně, ta variabilita je opravdu, opravdu super, nastavíte si to, já jsem to předělával asi dvakrát a jenom z toho důvodu, že jsem měnil, měnil v podstatě ten foťák nebo tu kameru. Přestal jsem na na ty telefony a začal vlastně na ten na ten na ten foták. Je to jinak bezrcadlovka, já se k tomu za chvilku dostanu. A tady ještě z boku je kapsa s uchycením na stativ. Tady většinou mám právě ten GorillaPod. Takže to je to je ten batoh. Myslím si jo a ještě důležitá věc. Vzadu je místo na třeba právě na počítač jo, nebo na tablet nebo na něco, takže to si myslím, že je super. A ta cena, ta cena byla fakt, fakt příjemná. Já si teďka nejsem opravdu jistý, ale myslím si, že to stálo něco kolem fakt 17 dolarů. Že to nebylo zase nic extrémně drahýho. No, co dál používám? Tak na samotný střih nebo postprodukci, tak používám, používám MacBook. Je to MacBook Pro, už je to stařiček, je to z roku 2013, ale mě to úplně bohatě stačí. I na ten střih, i na, na, to rendrování. Není to, nevadí mě to, vždycky vím, že to chviličku díl trvá ale furt ještě, furt ještě je, to, je, to, držák. Myslím si, že minimálně rok ho ještě měnit nebudu, protože zatím je to, to, vyhovuje a stačí. Co používám za software, tak používám Final Cut. Ten je sice drahej, ten stojí nějakých 8 tisíc, ale opravdu pokud to s tím střihem myslíte vážně, tak samozřejmě ze začátku jsem stříhal v iMovie, v iMovie taky na tom Macu, ten je samozřejmě zdarma ten iMovie a v 99% vám prostě bude stačit. Hlavně, když začínáte, tak prostě potřebujete to všechno udělat za co nejméně nákladů, ale pak prostě, pokud to s tím myslíte vážně, tak ten Final Cut je super. Je to možná na ty, na ty videa na, na, YouTube docela jak jít na komára s tankem, ale prostě třeba ty efekty, které někdy chcete, nebo, nebo dobarvení, nebo nějaké úpravy, tak prostě bez toho Final Cutu, Final Cutu neuděláte. Co jsem ještě zapomněl říct, <laughs> tak tady schválně jsem si tady nechal baterky, jsou to ty LR44, který jsem používal do toho, do toho mikrofonu, tak doporučuju, pokud i když takhle točíte, nejste vloger, ale opravdu natáčíte nějaký videa a v nějakém z těch zařízení, ať už je to ten rekorder, ten rekorder má vlastně taky vlastní baterky, taky má v sobě, taky má v sobě baterky tady vzadu, vzadu jsou dvě mikrotušky a i ten, i ten, mikrofon, i ten mikrofon má v sobě, v sobě vlastně tu LR44. Doporučuju pro všechny tyhle ty případy vždycky mít sebou nějaký náhradní baterky, aby se vám nestalo to, že prostě chcete natáčet a najednou nemůžete, protože vám prostě nějaká věc, nějaká věc nefunguje, protože ji došla šťáva. No a to už se potom dostáváme ke studiovému vybavení. Tady jsme o tom nikdy, nikdy netočili, nikdy jsme to moc neukazovali. Myslím, že jsem to na pár streamech říkal. A co my tady vlastně používáme za vybavení, tak je to docela jednoduchý. Jedná se vlastně o tyhle ty mikrofony. Jsou to mikrofony SPC Gear. Je to původně vlastně mikrofon pro hráče, ale je USB a je na tady takovémhle, na takovémhle stativu. Ten stativ je, se dá přidělat na, na, na stůl, Tady vám takhle ukážu. A normálně má USB, a to máme do hubu, protože těch mikrofonů máme několik, tak, tak aby nám vlastně jeli všechny, všechny zaraz. Takže tady takovýhle mikrofony. A dál, co tady máme, tak jsou tady světla. Jsou to tady takovýhle světla, vlastně koupený v Číně v setu. Dám vám zase odkaz. Myslím si, jsou to softboxy, vevnitř normálně. Vevnitř je normálně letková žárovka. Já teďka tam nezaostřím asi. Zkusím vám tam zaostřit tak. Jo, vevnitř je letková žárovka, není stmívatelná a docela jako stačí. Není to úplně nějaký nějaký světlomet, ale dá se to samozřejmě vyměnit až, myslím si, že do nějakých 135W, co by to mělo zvládnout vlastně tady ten, ten softbox. Takže to bylo to samozřejmě i s těma stojanama a k tomu, bylo k tomu ještě stojan na plátno a k tomu asi čtyři plátna vlastně na klíčování, to znamená zelený, černý, bílý a ještě šedý, myslím, tam bylo. Což taky není špatný. Tady ta sada těch dvou svět i s tím stojanem a s tím držákem vlastně na ty, na ty plátna, tak stála myslím kolem 2000, byla z českého skladu. Zkusím to dohledat, zase vám tam ještě dám odkaz. A co je nejdůležitější, tak jsme změnili kompletně, ještě vám ukážu, jak to svítí. Tak tady vidíte trošičku, jak to světlo, jak to světlo svítí. Toho světla není úplně málo, ale není to na nějaký velký vzdálenosti. Není to reflektor, opravdu je to softbox, a to světlo by mělo vlastně být co nejblíž tomu, tomu předmětu, který chcete osvítit. No, a protože jsem potřeboval zvýšit výkon osvětlení tady ve studiu, tak jsem koupil ještě tady takovýhle ďábli. A tady mám vlastně jedno. To vypadá jak zářivka já to vlastně. Ale je to v podstatě letkový, ledkový světlo nástěný. A mě to stálo asi 230 korun. A je, má to 54, 54 W, 4500 lumenů. Samozřejmě je to, je to informace hrubá, ale tohle to svítí jako blázen. Mám je i, připravený do dílny a budu je všude vlastně montovat tam, kde budu potřebovat více světla. Výhoda je oproti panelům, že jsou skladní, opravdu úzký, sice dlouhý, ale toho světla je, udělají fakt hodně. Tak a teď se dostávám k tomu samotnému fotoaparátu, je to Canon EOS M50, jak tady vidíte, je tam objektiv 22 mm pevná ohnisková vzdálenost a jeho světelnost je f2. Myslím si, že to je ideální objektiv právě na nějaké vlogy, on je to původně asi jako makro, tady je to zrovna i napsaný a ten objektiv opravdu se mně líbí na nějaké takové ty záběry, vlastně jak, používám ten, ten, setový objektiv moc, často nepoužívám ten spíš na nějaké blbnutí nebo třeba v dílně, kde potřebuju záběr přiblížit. Co, se, co bych řekl o tom fotoaparátu, pokud ho neznáte, tak je to 24-megapixelový fotoaparát, myslím, že 24,1 ale to je v celku, v celku jedno. Mně jde o vlastně nahrávání ve Full HD. On umí i 4K, ale není to úplně ideální, protože tam je crop factor. To spíš se k tomu nechci ani jako moc zabíhat. Já vám spíš ukážu, proč jsem si ho vybral. Takže pro mě bylo důležité, že má vlastně otočný, otočný displej. Takže když natáčím, ať už cokoliv a vlastně povídám na vás, tak vidím, jestli jsem, jestli jsem v záběru, jestli prostě, jo, co, co tam vy vidíte, já vidím vlastně, když se takhle točím sám sebe, což třeba u těch telefonů mě strašně vadilo a byl to velký problém. Jako další vlastně výhoda je možnost připojení, připojení externího mikrofonu, to, což já můžu použít právě i ten rekorder, který já tady připojím normálním klasickým kabelem. Který jsem tady ani neukazoval, ale je to normální. Kabel. Chci si koupit takový kroucený malej, ale tohle to mě zatím, zatím stačí. Tak připojím vlastně ten rekordér a používám ho jenom v podstatě jako, jako mikrofon bez záznamu a můžu zaznamenávat přímo na kartu toho, té kamery. On má samozřejmě i hledáček, ten nepoužívám a jinak, co bych tam ještě dal, něco vytknul. Zatím používám ho krátce, používám ho pár měsíců a jsem vůbec toho nelituju, jsem strašně jako s ním, s ním spokojený. Já ještě k té kameře používám dvě karty, jednu 128 gigovou, kterou mám uvnitř a jednu 64 gigovou, tu mám tady venku. To taky doporučuju, ty dvě karty, kdyby se náhodou jedné něco stalo nebo prostě došlo, došlo vám místo, tak abyste to nemuseli, nemuseli mazat. A já jsem s tím, s tím spokojený, jak jsem říkal, a určitě toho, určitě toho z toho nákupu nelituju že viděli jste, na co natáčím, viděli jste ten rozdíl mezi těma telefonama teďka před chvíličkou. Opravdu ten, ten fotoaparát nebo ta kamera s tím, je to bezrcadlovka, což jsem samozřejmě zapomněl říct, ale kdo se v tom trošičku pohybuje nebo potom kouká, tak ví, o čem, o čem mluvím, tak opravdu variabilita těch objektivů nebo možnost použití těch výměných objektivů je k nezaplacení opravdu. Ta kresba je mnohonásobně někdy lepší než než i ten telefon, ať může mít sebe lepší prostě softwarové úpravy, tak ten objektiv ničím, myslím si, že nahradit moc nejde. Nebo aspoň zatím ne, vždycky je to ještě, ještě stále vidět. I když ta technika se posouvá dopředu, jak říkám, nejsem nějaký fotograf nebo někdo, kdo vám mohl říkat, co je lepší. Já spíš vám to chtěl jenom zhrnout, abyste viděli, kolik těch věcí člověk má, aby udělal nějaký video. Samozřejmě nejdůležitější je, což teď poslední dobou jako pocituju, tak je zvuk a možná jsem na až nějak trošičku jako vysazený, protože nevadí mě, když je horší záběr. I teď jste určitě viděli, že občas to bylo rozmazané a tak dále, protože tohle video nebylo o tom, o kvalitě záběrů, ale co jsem to chtěl říct. Jo, že abyste viděli, že spíš kolik těch věcí člověk musí mít, aby natočil nějaký video, ale není to nutný. Opravdu ze začátku jsem si vystačil s tím, že jsem měl iPhone a 6. Ještě jsem zapomněl ukázat gimbal. Já ještě k tomu mám gimbal, ale to už je jenom k telefonům a ten moc často, často, nepoužívám. To je pravda, že ten gimbal jsem si myslel, že bude jako super, ale to je tak ideální na nějaký cinematické záběry nebo záběry krajin, no, ty cinematický. A to, to moc často nedělám, protože na to nemám, nedělám content. Jak jsem, se mluvil o tom z Zvuku, že ten zvuk je docela důležitý a opravdu si začínám všímat, že někteří jako opravdu ten zvuk podceňují i velký tvůrci obsahu, tak ho podceňují a myslím si, že je to věc, která je asi ze všeho nejdůležitější. Možná pokud chcete začít točit cokoliv, tak co bych mohl ze svého pohledu jako říct, ale zase je to jenom můj pohled, tak nepoužívejte záběry, pokud to není vyloženě nutný, takový ty z hrudí, z hlavy, z helmy, pokud to není opravdu jako akční záběr, že jdete na skateu nebo na kole, tak na nějakou běžnou práci, ať už třeba budete dělat něco se dřevem nebo prostě něčím, tak zkuste se tomu trošičku vyvarovat nebo to použít jako doplněk, ne jako hlavní záběr, protože to je takový, někdy to špatný není, ale osobně si myslím, že je lepší mít těch záběrů víc a střídat mezi nimi a přepínat, než mít jeden, který máte třeba na, na hlavě, na, na čepici nebo na nějakým držáku, prostě na tu akční kameru a ten použít jako hlavní. Tomu bych se vyvaroval, hlavně bych doporučoval e, vlastně zapracovat na zvuku, to znamená vždycky řešit zvuk a být kritický k tomu zvuku, protože to je to, co e, můžete mít to natočené to video na kalkulačku, ale když tomu člověku nebudete rozumět, nebo uslyšíte všechno okolo, tak prostě to bude naprat. Neříkám, že ten zvuk mám vyladěný na, na 100 ale vždycky jsem se na to díval, abych dostal kvalitní zvuk za za rozumnou cenu. Jo, věřím, že filmaři nebo ty, kdo to dělají obsah pro televize a opravdu jako profíci, tak se mě teďka vysmějou, řeknou, proč nemáš třeba nějaký jiný, jiný mikrofony, nebo proč nemám třeba ty rode. No, jedná se o to, že jsou drahý, že jo? takže samozřejmě všechno to dělám proto, aby mě to stálo co nejméně peněz, protože je to koníček, který, ať si hodně lidí myslí, že se s tím dá zbohatnout, tak možná, ale ne u nás. Já si myslím, že u nás opravdu se to povede pár lidem Těch lidí bude pár desítek, ale opravdu to jsou ty na špici a pro nás, který to baví, tak možnost toho zisku nebo těch, toho přísunu těch peněz vám nikdy nezaplatí ani to vybavení a už vůbec ne ten čas, který tomu věnujete. Já bych jenom chtěl na závěr říct, pokud se na to díváte z toho důvodu, že uvažujete nad nákupem nějaké techniky a nad tím, že budete točit ty videa, tak vám chci říct, že točte. Nejdůležitější je zaprvé začít. A potom nepřestávat. I když to půjde pomalu, ten začátek jde vždycky pomalu. To je vždycky, vždycky je to prostě jako běh na dlouhou trať. A hlavně nepřestávejte točte klidně na mobil, pokud to chcete nějak posunout, kupte si nějaký klopový mikrofon, nemusí to být ani s tím rekordérem, jak mám tady ten, ten, ten zoom, můžete to na, klidně propojit s tím telefonem, pokud ta možnost tam je a snažte se spíš dělat obsah jako takovej, aby byl zajímavý a co je nejdůležitější, aby vás to bavilo. Takže na závěr jenom zhrnutí není to jenom o technice. Ta technika vám pomůže možná trošičku se dostat někam dál. Důležitý je obsah. A nejdůležitější na celém tvoření obsahu je to, aby vás to bavilo. Buď ta, ta, ten proces té výroby, to znamená to natáčení, nebo potom to zpracování, vždycky si na tom najděte to, co vás baví nejvíc a hlavně je vydržet. Takže jo, doufám, že se vám tohle video líbilo, doufám, že jsem řekl všechno, kdybyste chtěli něco doplnit, nějakou věc, kterou jsem, kterou jsem zapomněl, nebo kterou jste si všimli, že jsem používal nebo používám, nebo nějaký názor, ale říkám, nejsem buchví, jaký tvůrce, nedělám tady videa prostě 10 let, už vůbec nejsem profík, všechno se učím, všechno věřím, že mnoho jako tvůrců i menších mají vybavení mnohem lepší, ale přesně o tomto moc ani není. Prostě pokud chcete začít, nebo natáčíte, tak klidně s telefonem, trošku vylepšete vždycky ten zvuk, nebo podívejte se na ten zvuk, jaký, no poslechněte si ten zvuk pořádně, jaký, jaký máte, jestli se vám opravdu líbí, a hlavně dělejte to, co vás baví. To je sice hláška mýho bráchy. Jo, je to. Hláška mýho bráchy. Jo, byla to, je to bráchová hláška, tak jsem si to hodně opučil. No nevadí. Takže opravdu dělejte to, co vás baví. To natáčení těch videí, pokud točíte, tak vás bavit musí. Jinak je to k prdu a bude to vidět na těch videích. A to je pro tohle video všechno. Mějte se hezky a u dalšího videa zase někdy. Čau. Jo a ať se daří.